Dneska se podíváme na opatovo vyjádření a opat si tímhle tím asi oficiálně vykopal hrob. Tohle bude asi poslední video, které na toto budu teď točit, protože mě upřímně nedělal úplně dobře a ani mě nějak strany baví každý den sledovat, co kdo něco nového řekne. Opat se momentálně dvakrát lomeno, třikrát vyjádřil. Viděli jsme vypověd tři slečen, o mnoho více slečen přijde ještě. Opat se nejspíš tak ještě vyjádří, ale pro mě stačí, jak jsem tady ukázal, o co se jedná, jako z vás to zajímá, můžete to dále sledovat ve svém volném čase, ale já tomu už nějak prostor dávat nebudu. Pokud se teda neobjeví něco fakt velkého, co by změnilo celý kurz tohohle, každopádně ve vyjádření bylo jedno z nejhorších, které jsem zase viděl kdy. Já vám dám takovou radu, kdy se nedokážete vyjádřit, nevyjádřujte se, protože si jenom uškodíte. Tady dal natačet moji rodinu, kde byli mi zhodit pojistky, natačet po té rozhovor a pak ho zveřejnit. Samozřejmě toho mám víc, nabízení peněz, aby lidi řekli něco jinak, maření spravedlnosti. Jelikož Mike vydal video, kde měl rozhovor s opatem, kdy k němu měli přijet domů údajně tam vyhodit pojistky, opat to šel tady opravovat s jeho sestrou a mezi tím se domluvili na rozhovoru, on řekl, ok, ale bez kamer, bla, bla, bla a Mike si to stejně natočil, minimálně zvukově. Měno no fasciné, že nikdo neřekl Mikeovi, že ho žena, Tam mi přišla inteligentní, že tohle to nedávej ven, tohle to ne. Dejme tomu, že to celé mělo nějaký velmi dobrý záměr a stále má. A pak tady vydáš video, kde on k ničemu se nepřizná, nic neřekne, natočí si ho potají, ukážeš, kde bydlí, o tohohle se distancu, co nejdál, co jde. Jak jsem rád, že Mike poukázal na nějakou problematiku, tak tohle to jako fakt extrémní. Jak jsem skokl dá z rozhovoru s mojí ex, aka dokument nejhorší člověk na světě, teď opat tady bude hrát na oběť a bude manipulovat a i ty screeny, které ukáže, tak jsou tak strašně manipulační, že řekneme si k tomu více. Proto si myslím, že to je velmi špatná mluva a stále protože on neřekl, že nic z toho neudělal. To dělají strašně často lidi, když já bych o někom řekl, viděl jsem tě včera, kdy jsi vyšel z banky, kterou si vyloupil s tím červeným tričkem. No a ten člověk se zafixuje, počkej, já ale neměl červené tričko, dívej, tady ti teď ukáž můj šatník, chápeš? On se zafixoval na to špatné, on se tady zafixoval na tu jeho bývalou přítelkyni, což bylo to první video, co já jsem točil, ale nezafixoval se na to, že o něm říkají, že spal s holkama pod 15, že ošahával holky pod 15, že zná. Měl několik holek. To nás zajímá, nás nezajímá, jak jste měli vztah ty vole. To nás opravdu nezajímá. Vidět holku, se kterou jsem prožil kus života, o mě mluví takhle, neříct nic pozitivního, i když si myslím, že tam toho bylo dost pěkného, ale ne ve scénáři toho videa. A holka tam mluvila pozitivně. Je, sice to v tom mém videu není, protože já jsem to zkrátil, aby to bylo co nejkratší, protože jsem nechtěl hodinovou reakci. Každopádně ona tam mluvila o tom, že to byl krásný vztah, jak tě extrémně milovala, což jako za chvilku se podíváme, že slečna, očividně podle toho, co říkala, docela labilní, což vypadá jako pattern u opatových slečen, že si vybírá spíše ty labilnější, nebo na něho hodou spíše ty labilnější. No a čím více labilní, tím rychleji se na tebe dokáže namotat a i přes nějaké špatné věci, co by se mohly odehrát, tak tě stále milovat. Jestli opak si myslel, že tím něco dokázal, tak on dokázal ten pravý opak, že on mluvila pravdu, ale uvidíme. Nechce, abyste někdo psal hnusně na těm ano, ale jako se to ti opad bojs budou psát, převele i kvenula. Něco, co tam řekla, je pravda, velká čas je extrémně přibarvená, absolutní blbosti, jako no, slyšela jsem, že no, někdo říkal, že jasně, já mám moje ex doteď docela rád, je pravda, že žádná z nich nemůže za to, že, že to nevydrželo, že vždycky to byla moje chyba, ať jsem několikrát rok inicioval sám. V roce 2019 jsem byl, jsem fakt nebyl dobrý člověk, mrzí mě to lítu, jaký jsem byl. OK, tady nějaké pokání, nelíbilo se mi, jak ji neustále házela slova do pusy, jasně. Jasně, že ti lidi, kteří to točí, tak to chcou co nejvíce zdramatizovat. Tak bohužel, to je zase problém s tím, kdo to točí, že jo. Na jednu stranu to chápu, ale na druhou stranu, jak být v pozici opata, tak chápu, že to opata štve. Screenchatu tam byl požehnaně, ale že by nějaký na mě házel dobré světlo, to říct nemůžu, tak vám ukážu druhou stranu mince, když teda moje exy se mnou nikdy neužila. A to je zase ono to úplně celé převrátil, protože tohle to ani jednou neřekla. U, u Opata jde vidět, že on je neskutečně manipulátor. Já už to vidím fakt dlouho, divím se, že ti lidi na internetu to nepostřehli dřív, protože jako ten level manipulace. A nejenom on, pozor, pozor, nejenom on. Každý z nás je někdy manipulátor, ale je být manipulátor a manipulátor. Ona tam nic z toho neřekla a nikdo z těch lidí, co si tenhle chat čtou, nepůjdu se podívat zpátky na to video, jestli to fakt neřekla, protože ona neřekla, že si to nikdy neužila. Ona naopak řekla, že když už to bylo po 15. a už prostě fyziologicky její tělo to nezvládalo, tak ji to bolelo a brečela tí a ty si po nějaké době teda přestal, ale ne, že si to neužívala těch prvních pět za den. A zase on to tu napíše, protože ví, že si to nikdo nevěří tak zpětně, takže vole to může napsat a všichni tomu budou věřit jeho fanoušci. A teď tady podíváme se na ty screenshoty, každopádně teď tady ukáže screenshoty, co psala ta jeho bývala slična. Celé to stojí na základě toho, že on, on, chce dokázat, že ona s ním spala dobrovolně. Takže tady hodněkrát bude napsáno, že si užívala ten styk a všechno. On se stále nevyjádřil k tomu, že měl mít cokoliv s nějakým dítětem pod 15 let. Nevyjádřil se k tomu. Nebo že měl holky Nevyjádřil se k tomu. Nebo že měl iniciovat ten styk s jeho přítelkyní, s touhletou, když ona spala. Představ si, že holka spí a ty do ní vnikneš. Ani k jedné téhle věci se tady zatím nevyjádřil, nejspíš ani nevyjádří. Podle mě kvůli tomu, že k tomu nemá co říct, co by mu pomohlo, proto se tady zafixoval na jeden malý bod ty vole, který ani nebyl řečen a teď ukáže, hele, já mám pravdu. Protože tenhle jeden malý bod, který ani nebyl řečen, ale já mám pravdu ve všem. To je tak extrémně klamavá debatérská taktika ty vole. Dělá to hodně lidí, Hasan Pajker v zahraničí například. I v Česku to dělá dost, jako, že Batéru, že se zafixují na jeden malý bod a pak to zní, že mají pravdu ve všem, přitom mají pravdu v jednom malém bodu. V tomhle tom případě ani v tom, že to nebylo řečeno, že si to s tebou neužívala. Bylo řečeno, že po 15. už jí to hodně bolelo a brečela. A nebo že když spala, tak si to dělal sám, no, bez jejího vědomí. Údajně, údajně. Ne, nebudu, já, já ale tebe budu jasně furt, dokud Dokud nezinu, měla jsem jasně. Jo, taky od svých 14 jsem neměla nikdy chuť na styk. Od 14, OK. Uh, nevím, kolikrát jsme se líbali, bavili o tom, že bychom si užili, ale jak je všude moc lidí, jasně, tady opět úplně to samé pak jsem tě tak hodinu škrabala, než si usnul, přikryla peřinou, bla, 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 zase, že si užili dobrá. Tady píše ohledně toho, jak ho miluje, co je to láska pro ní. Tady zase úplně to samé, protože on si zadal keyword SEX, takže to vyšlo všude, kde dopsala. Tady jde jenom krásně vidět jedna věc, a to, že ta borka je prostě labilní a že ta borka na něho byla namotaná takovým způsobem, že i kdyby jí dělal tady ně, teda nějaké špatné věci, což já netvrdím, já vám prostě ukážu, dělejte se na zrosám, já vám ukážu prostě všechny ty věci tady kolem toho, ale že i kdyby se něco špatného dělo, teda, tak stejně z tebou zůstane že ta borka ti je schopna napsat 20 zpráv za sebou. Vůle. Takovéhle manické labilní holky ty se na tebe namotají a milují tě za jakýchkoliv okolností. No a pak z toho jsou právě ty špatné vztahy, kde vidíte, že například ženskou někdo mlátí ve vztahu, no ona neo neodejde, protože ho tak strašně moc miluje. Což neříkám, že se stalo tady. To ani nejsou žádné ty obvinění, že by se to mělo dít. Tam jsou jináčí obvinění. Ale jestli něco dokázal, tak těmahle všema screenshotama dokázal teda že ona je labilní, tady podle tohohle je prostě labilní a byla tak extrémně zamilovaná, že by byla schopna ti promínout absolutně všechno, což ona sama říkala i v tom rozhovoru. On tady neukazuje nic, co by nebylo v tom rozhovoru od té slečny, že ho extrémně milovala, že ho omlouvala, že ona mu doslova i říkala, já vím, že si nechtěl mě podvést, já vím, že se nechtěl vyspat s tou borkou, já vím, že si s tamtou borkou nespal. Ona sama před sebou omlouvala svého přítele, že ji podvedl, Jak to už asi víš, v jakém stádiu zamilovanosti ta holka je, že to je manické zamilování. Tímhle absolutně nic tady nedokázal. Ale možná to ještě přijde, já mu nebudu křivdit, že jo. Skrínu jsem ukázal, bo ona říkala, jak hrozně nechtěla se mnou spát a jak to bylo hrozné, to neřekla. Já jsem to video viděl, zda se mi třikrát jednou poprvé a pak dvakrát na to video, abych věděl, co se stříhat. Já to zapaku, ona tam říkala, že když spala, tak to dělal. A dokonce jí to v ten moment ani nepřišlo divné, protože tě tak milovala a myslela si, že ty se to užíváš, tak ti chtěla udělat radost, že jenom dále ukazuje, jak ho měla ráda. Říkala, že když to bylo po 15. tak musela jít chodičů do studené vody a že jí to strašně bolelo, že už brečela a ty si teda po nějaké době přestal. To to říkala. Ona tam neříkala, že si to s tebou nikdy v životě neužila, jako to by s tebou úplně nebyla, podle mě. Jak to bylo hrozné, tak trošku ukázat, že třeba člověk může taky lhát a nemusí vše, co řekne, být pravda. a v tomhle problém, jak je to strašně manipulativní celé. On na začátku setapnul nějakou premisu, že ona řekla, že si to se mnou neužila. Pak tam ukázal důkazy, teda, že si to s ním užila a na konci závěr vidíte, ona kecá. Takže už ta premisa byla špatně, protože ona neřekla, že si to neužila. Ona řekla, že po nějaké době už to bolelo, že si s ní spal, když ona nebyla vědomí, že si podváděl a všechny tyhle věci vádění, jako to mi je upřímně jedno. To, mě nezajímá. Ale nějaké lidi asi. Jo. Takže už ta premisa byla špatně, takže celý ten průběh logicky taky je špatně. E, tady zase ona, že je opad hodné, je úžasně kluk, nejhodnější kluk, bla, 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 Ano, ona tě milovala, takže asi nebude těžké najít nějaké insta storyčka toho, jak tě miluje. Ta holka tam sama řekla, že tě milovala strašně moc, takže jí, já nevím, co tímhle dokazuje. A hele, já jsem mi nemohl dělat nic špatného, protože ona mě milovala. Joha, takže ty nemůžeš někomu, koho miluješ, udělat nic špatného. Tak to v tom případě domácí násilí neexistuje, protože když někdo někoho miluje, tak mu ho přece neuhodí. Od Vládění, taky neexistuje. Co to je za logiku ty vole? Já jsem čekal, že ho vyjádření opravdu bude. Nikdy jsem neudělal tohle, nikdy jsem neudělal tohle, nikdy jsem neudělal tohle. Nepotřebuji znát jaká holka, nepotřebuji znát nic. Jsem si jistý, že jsem nic tohle neudělal. Ne, jeho vyjádření první bylo. Neví, co to za holku, sorry, nemůžu říct. A tohle to vyjádření, mm, ona mě měla ráda, takže jsem jí nemohl nic udělat. Opate ty vole. On mě sleduje na Instagramu. Možná sleduje, že jí tohle video. Já ti dohodím někoho ty vole na PR keci, protože tohle to je hrozné. Já bych to uvařil ty vole o půlnoci někde na papírku lépe. A to by byl na papírku i na. A papírku vole. A to přitom za opatem stojí třeba v tom, že jako to, jak k němu děl domů a všechny tyhle věci, tak to je extrém vole. Tady stojím za opatem, že ať udělal, co udělal, dobře, a to řeší policie. Hulapnou tam k němu domů tyhle. Daneček je moje jediná láska, jasně zase holka. Opat řekne něco zlýho, je to hajzel. Opat řekne něco hezkého, manipulant. ne nevtipne, že, jak, tohle to je manipulátorství, když mluví o manipulátorství, tohle no, halus. To bych tak říct, že hodně často jsem chtěl odejít ze vztahu pro dobro té holky. Já, já nevím, proč ten kluk řeší vztahy. Ano, součástí těch problémů a takhle oni řešili vztahy. Mně ty vztahy jsou upřímně docela jedno. Pokud tam nebylo nic nedobrovolného nebo takhle, tak mě to je jedno. Což u té jedné holky údajně mělo být, že jo, když ona spala, tak to bylo nedobrovolné asi. Když nejsi přivědomí, já se nemůžu dát souhlas úplně. Mě zajímá ty ostatní věci, ale třeba včera, když jsem vydal val video ohledně té 13-leté holky, což se s mimochodem přiznal i v klipu. Kdo z vás to video neviděl, já vám ukážu minimálně ten klip, abyste viděli, že je doslova přiznání opata z jeho streamu. Tady se podívejte na klip z té doby s tou holkou, když tady mluvil z toho minulého videa, kterou měl údajně, když bylo 14, 18, tak ošahávat uh, tam dole. To si však je 14. Ježi, jenom posádí. Oni nějakou dobu předtím, když toho se bylo 13 a opatovi teda 17, asi 18, tak se měli líbat na nějaké akci ještě. A pro tu holku to byla první pusa bla, bla, on jim měl zase šat na stehno hovadinu. Já, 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 já. <těk> vždycky taková, že? Už, na, už na, na, když jsme se viděli po to já? Jo, už jsme vedle sebe seděli. Jo, já se to všechno pamatuju. On se tady ještě přizná k tomu, že s tou holkou se líbal, když doslova na tom streamu i řekne, že jí je 14 a v té době jí bylo 13. Jako... Když jsi vydával ruky všude. Jo, a teď ještě ty zmi dávalo ruky všude, bla, bla, bla. A jako to je klip z jeho streamu, jak já jsem ho dostal, no já jsem ho našel mezi ostatníma klipama. To je dohledatelný klip, kde se opat tímhle tím nepřímo v podstatě doznává k tomu, že se to stalo. Proč se k tomuhle nevyjádří? Proč se že tady volek jeho bývalé přítelkyní, která podle mě toho týma fakt hrozně moc, protože jsem viděl některé ty komentáře a to je jako nechutné, Te, to je, to nelidské, co jsou schopni ty voleti opatoví paníci vypsat, to jako mě zle až z toho. Proč se k tomu nevyjádří? Proč se jak je jeho přítelkyní? Jako řeší tady úplně jiný problém, než by měl. před pěti lety jsem byl jiný člověk, než dnes udělal jsem hodně důležité k tomu, kroky k tomu, abych zlepšil změna mého životního stylu, kruhu lidí, návštěv psychologů, chození na terapie, čelení svým problémům, bla, bla, bla. To samozřejmě neomlouvá mé chování, když mi bylo 18. Zažil jsem lehčí ego trip z kluka z chudé rodiny z 200 korun na měsíc, kapesné za půl roku vydělávat 100 Kč, asi bych hlala sám sobě. Kdybych řekl, že to se mnou nic neudělalo, jsme si ještě dali malinové pivo úplně, než jsme odcházeli. Hodně jsem ti říkala, Daní, že nechci, aby si smysl, že mi ublížíš, protože to je problém s mojí hlavou. A když jsme se tak začali bavit, když jsi byl zase včera, tak se mě strašně moc zachránili a byl úplně v stavu. A neřekla bych, že si něko z nás zklamal něčím hrozný, aby si musel takhle vyčítat reálně kdybych si já měla vyčítat, že klamala rodiče, bylo by to hrozně moc. Víme, že si dobrý člověk reálně, já, jsem, já sama jsem tomu nechtěla věřit, bla, bla, bla. Jako první věc, co mě vadí, takže všechny tyhle screeny jsou bez data. Pro, proč tam není datum u těch screenů? Protože by ono ve vztahu je většinu pasáž, kdy se hodně milujete a si schopná tam psát takovéhle věci. No, ale to neznamená, že potom nenastane pasáž, kde se děly ty věci, co ona vyprávěla, že se údajně měly dít v tom videu. Takže to, co psal mají v popisku, je fake, že si dovolil zveřejnit audio záznam, ano, ano, on se mě na to ani neptal, protože říkal, že nebude nic že nahrávat nebude, že to bude mezi pokec mezi náma. To bylo absolutně zbytečné a jestli něco, tak to tahle celé kauze jenom přitíží, protože když řeší takovéhle kauze, tak je nejlepší, když ty se od toho distancuješ, ať už svůj názor či cokoliv a ukazuješ jenom fakta, aby ti lidi se mohli přesvědčit o tom, co se děje a nemohl nikdo říct, ty to děláš, protože tohle, ty to děláš, pře tohle. Prvně tady máme, že oni to dělají, protože se chcou zviditelnit, chcou peníze, chcou followery, chcou ty vole, jsou zhrezené, chcou ublížit Danovi, i když se nic nestalo u tohohle videa, kde 16 se dislike, Kolik dislikeu, není ani u toho prvního videa, které světlo největší bídu, tam je 2313. A to má ještě dvakrát více views a není tam ani tolik dislikeů. Bylo to absolutně zbytečné k ničemu. Kdyby se tam aspoň k něčemu přiznal, tak bych pochopil, že to vydali, ale to ani nic neřek. Takže v tomhle opata 100% chápu a stojím na jeho straně, ale opat se zase nevyjádřil. On zase nic zneřek. Tohle to nebudu řešit takou upřímně, mě taky nebaví vole, každý den vydávat něco ohledně opat drámy. Takže pokud se nic obrovského nestane, už to tu nebudu dávat, protože jsem si jistý, že někdo zase něco vytáhne, on se k tomu třeba nějak vyjádřit. Blah blah blah. Já jenom doufám, že soud rozhodne správně a že se prokáže jestli se něco stalo či nestalo. A tohle video jsem chtěl natočit jenom z toho důvodu, abyste viděli, jak ona extrémně manipuluje. Protože založit všech vole 15 storíček, co vydáš, na falešné premise něčeho, co ona ani neřekla. Pak si dokázat tu falešnou premisu a pak říct, aha, ona lže. To no, nelže, protože ona ani neřekla to, co tvrdíš, že tvrdila. A proč se nevyjádřil k těm ostatním holkám, to, to mi úplně neznámou kam. Je chce říct, ty vole, že se k tomu nevyjádřil, protože neví, co to je za holky. Já můžu sklidnou duší říct, že jsem nikdy ty vole neznám měl žádnou holku, že jsem nikdy nikoho napřímo neusmrtil, že jsem neudělal nic z těchto věcí, protože vím, že jsem to nikdy neudělal a nepotřebuju ty vole vědět, kdo je jaký člověk, protože jsem nic z toho neudělal. Nevím, že opat to stále neřekl. Každopádně vám děkuji za sledování, můžete kopírovat hadry první odkaz v první z popisku, I came here to hate, tahle ta na trička, pak jdeme ta potrhaná kšeltovka, voněvky douta, můžete do e z popisku a mějte se krásně, at, čau.